Tady Staroida, vítám u dalšího videa. Marek Líbek mě požádal, abych natočil na něj nějakou reakci, svůj názor na něj, takže tady to má. Našel jsem si čas, abych to nenatáčel z auta jako obvykle, ale tady trochu z přírody. Ale protože je blízko dálnice, takže na jednu stranu jsou slyšet ptáčkové a na druhou stranu jsou slyšet auta, tak snad bude slyšet celý video. A vidíš, tak budu mít nějakou kritiku. Tak jdem na to. Marku, asi tě zklamu v tom, že já na tebe nemůžu mít žádnou kritiku pořádně, jo? Protože já se k tomu dostanu a něco jí trochu zmíním, ale jako je málo který youtuber, nevím, ale málo který člověk, který by mě tolik jako zaujal svojí osobností a tím, jak přistupuje k věcem, abych ho mohl jakkoliv kritizovat, jo? Aby to mělo nějaký smysl, ale k tomu se ještě dostaneme. Začnu tím, co jsi zmiňoval v tom svém videu, ohledně toho mýho názoru na mě, tak jsem se chtěl tomu nějak vyjádřit. Zmiňoval z toho, že mám takový jakoby jednoduchý názory. Jo. To jde o tu epizodu, kterou jsem tam popisoval s těma s komentářema, to ještě otočím přímo ty komentáře. Ale ty moje jednoduchý názory, to je takový, na to jsou takový dva pohledy, tomu bych se chtěl vyjádřit. Jedna věc je, že tohle je ten můj přístup. Já už jsem zjistil, že takový jsem, už mám nějaký roky za sebou. A já jsem ne povrchní člověk, ale jakoby zajímám se o spoustu věcí do šířky a spíš jakoby po povrchu, jo? Že do hloubky znám jen pár věcí a už mě to pak třeba tolik nebaví a zajímám se o spoustu témat. I mě zajímá i ten nějaký survival, ale i prostě počítačové věci a duchovno, ale i politika, technika, prostě výchova, tyhle všechny věci mě baví hodně. A vím, že do nich nedokážu doplout do hloubky, tak tím spíš se snažím zaměřit na tu šíři, protože v tom jsem nějakým způsobem dobrý. A z toho vyplývají ty moje jednoduchý názory, který ale já strašně rád prohlubuju právě díky těm komentářům. Proto se v komentářích bavím s lidma, protože díky tomu můžu ty své názory někam dál posunout. A prohloubit. Jo, a ty hloubky se nebojím a jsou témata, kde ta hloubka je pro mě důležitá. A i obecně v tom nějakým duchovnějším pohledu je ta hloubka jediná důležitá, že jo, takže. Ale ono i ten povrch, protože povrch a hloubka jsou zase jen protiklady, který se navzájem vylučujou a ta pravda je ještě někde zatím. Teď jsem jenom mrk na začátek toho videa a zapomněl jsem říct druhý pohled u těch mých jednoduchých komentářů, řekl jsem jen ten jeden. Ta druhá věc je, že je potřeba si uvědomit, že takovýhle přístup, jakoby takovýhle jednoduchý povrchní má valná většina lidí, jo. I co sledují zprávy, média, tak. Takže tím nechci se jako na to vymlouvat, ale chci tím spíš říct, že jakoby je potřeba si uvědomit, že takhle teda na to vnímá i víc lidí a není, je divný se tomu jakoby divit, jo? Nebo je potřeba s tím pracovat. Jo? Ne každý má čas to dohloubky studovat, ne každý měl takovou příležitost a je potřeba začít prostě na tom povrchu, vždycky je potřeba začít na tom povrchu, jo? A já tam jakoby nezačínám, nebo začínám, ale i tam zůstávám, ale i jiný lidi tam prostě začínají a když s nima začnete taky na povrchu, tak pak si je můžete dovíst až do té hloubky. Ty jsi to zmiňoval ohledně těch komentářů, kde tady mám poznámku, jsem si taky napsal nějaký body, jako, ale nemám to hezký nějaký složce. Jakože jsi byl drsný v těch komentářích a tak, jo, a pak se to nějak se snažil vysvětlit tím svým jazykem a zase to popsal jako excelentně, jo, to prostě proti tomu se dá nic říct. Ale já bych to tam doplnil, ono to je vidět i z těch komentářů přímo, jo. Pokud vás to zajímá, diváky, tak popisku je odkaz na video, kde to je. To je video je neveřejný. Pokud vás zajímá proč, tak se pak podívejte na to následující. A tam je ten komentář od Marka je první, protože má nejvíc lajků. Asi nějaká jeho army přišla. A tam jde o to, že já jsem tam pak komentoval, že Marek, protože to je taky bojovník, tak on i k té konverzaci přistupuje jako k souboji. Obecně diskuze a hádky a tak je vlastně takový slovní souboj. A on, protože je tak dobrý bojovník, tak vlastně dobrý v tom smyslu, že ví tu techniku a taktiku. Jo? Takže nechodí kolem horký kaše a útočí prostě rovnou na ty nejcitlivější místa. Jo? Takže to je to, co mě tam vadilo, proti čemu jsem se vyhrazoval, že vlastně on tu diskuzi vedl stylem, že vlastně z nějakých mých názorů rovnou už argumentoval prostě koncentrákama, takový argument Hitlerem tak trošku. Jo? A že argumentoval tímhletím, jo. A snažil se mě vlastně s nějakými jednoduchý pozice, takový lidský, vlastně dotlačit do toho, že vlastně to končí u toho, že obyčejní lidi budou prostě někde páchat holokaust, jo.
A to mě prostě tenhle způsob argumentace mě vadil, takže spíš než abych jakoby s ním diskutoval na tý, jakoby, že bych se mu snažil argumentovat, tak jsem se vyhrazoval přímo proti tomu jeho způsobu vedení jakoby těch dotazů a že to se mi nelíbí, ale nakonec jsme se nějak jako domluvili a hodně jsem se z toho poučil a i k tomu vedlo to, proč jsem pak to video přetáčel nějakým způsobem. Jo. Možná tohle vyplývá i z toho, že je Marek, jak říká, že je samotá, že není takový společenský, že jakoby postrádá trochu takovou tu citlivost v rámci té mezilidské komunikace, prostě našlapování trochu. Jo. To je něco, co já vím, že by se to mělo dělat, nedělám to taky zase tak úplně často, hlavně v práci to spíš je lepší samozřejmě. Jo, ale nemůže, nejde, nej... To, když takhle se jedná hodně úplně na rovinu a upřímně, což já oceňuji jako jedno z nejlepších jakoby vlastností, co lidi můžou mít, tak prostě ne vždycky to je taktický správný, jo. A já mám i prostě nějaký politický kořeny, když to takhle řeknu, a tohle je taková ta politika diplomacie, jo. A přesvědčíte většinou někoho v diskuzi tím, když spíš jakoby budete hrát podle té jeho hry, než když nasadíte své nejsilnější zbraně. Tím ho spíš zastrašíte, zatlačíte, on se poleká a nebude se s váma bavit. Já konkrétně to třeba nedělám, proto mě ten komentář od Marka jakoby hodně pomohl. Ale je spousta lidí jiných, kteří prostě se tohle leknou a utečou, jo, jako před nebezpečím. Což v té retorické rovině rozhodně Marek je hodně nebezpečný. Posledně to zmíníme, že jsme tam dávali radu k natáčení ohledně těch dlouhých videí. Já jsem to psal pak v komentáři teda o tom, abych točil videa, který mají nějaký další přesah a než ty aktuální. To samozřejmě sedí, já to moc dobře vím. Já točím ty aktuální věci, protože chci točit hodně, to je ten můj koncept. A tak prostě točím na ty aktuální věci, protože to je něco, co mě v tu chvíli zajímá, mám k tomu co říct. A je to prostě ten styl, kterým to chci dělat. Ale samozřejmě jsem si všiml, že mám videa, které jsou nějaký nadčasový. Příklad reakce na Hagiho a kouření, která vlastně ani není reakcí na Hagiho, ale mám ho v titulku a v náhledovce. Takže tam mi furt chodí lidi, furt se vrají views, furt tam píšou komentáře. Nebo video o tom, o společném spaní s dětma v posteli. Tak to taky je něco, co furt generuje nový views. Je to dlouhodobá obecná věc, která se naváže k aktuálním věcem. A jsem to ve víc videí zmiňoval. Mám jedno starší video o tom, co točit, netočit, kde to přesně o tom mluvím, že to je důležitá věc, takže já si to uvědomuju a tím, že jsi to zmínil ty, tím, že jakoby já nad tím přemýšlím, tak si myslím, že se k tomu dostanu nějakým způsobem, dřív nebo později. Tak, to je k tomu minulému videu. Teď, protože už to zatahuju a spěchám do práce, tak to zkusím vzít. Stručně, já tady mám prostě nějaký odrážky, já si nemůžu moc dělat poznámky, protože pak už mě to video nebaví. Jak jsem říkal, vem to trošku zpátky, já jsem Marka objevil jsem tě úplně tak jako náhodou přes mýho diváka Tomáše Fuka, což je takový přírodní člověk, která on se jmenuje jinak, ale takhle má Nick. A on říkal, no, je tady tenhle Marek Chlíbek a ten by tě určitě nebavil, mě napsal, jo. A tohle je přesně trigger pro mě, že když mě někdo odsočí z něčeho, že by mě nebavilo, tak to hned musím zkusit, protože já jakoby dost matu tělem, jo. Lidi si o mě vždycky myslí různý věci a pak zjistí, že vlastně je to trošku jinak, jo. Třeba si hodně lidí o mě myslí, jak jsem hodnej takový kluk a tak. A já mám i prostě nějakou temnější stránku nebo takovou drsnější občas, jo. A to lidi třeba nepoznají, jo, nebo prostě nikdy mě nepozírali z různých věcí, co jsem dělal a tak. Takový nenápadně. Takže jsem začal na Marka koukat a dostal mě úplně hned, já jsem měl kliku, že jsem asi chytl nějaký video, kde zrovna i se bavil o nějaký magii nebo o něčem takovém, což je téma, který mě hodně zajímá. A prostě ten styl a projev mě fakt zaujal a zaujalo mě i to, že točí super dlouhý videa, který to já mám rád, protože když třeba jedu v autě, a tak si rád stahuju takhle videa nebo koukám na videa, kde se dlouho mluví, protože prostě na to se nemusím koukat, můžu ten poslouchat a je to dlouhý, vydrží mi to, mě nevadí se koukat na dlouhý videa a nesestříhaný, protože to prostě to mně přijde lepší, nebo já nevím, baví mě to, proto i takový videa vlastně točím, takže to tam bylo a mě ani nebaví tolik ten, jakoby ten survival a tyhle ty přírodní věci mě zas tak jakoby nezajímají natolik, jo. Viděl jsem dost těch videí, ale některý vloženě přeskakuju, nějaký o těch oseltách a o nožích a o různý výbavě, to přeskočím, ale pak tam je hodně věcí o semínkách a o tom, co jíst a nějaký takový jako triky. Prostě fakt jsem si projel ty videa a prošel jsem si to, co mě zajímá, na to jsem se kouknul, jo. Ale to je ta menší věc, jo. Mě strašně na Markovi baví nejvíc to. Já to říkám tak, že on je takovej jakoby čaroděj. Kromě toho, že je bojovník, což třeba z asteckého pohledu, nebo majského je teda
nebo prostě jihoamerického, je to stejná věc. Ale já už o tom mluvím dlouho, ale kdo mě neznáte, tak jste to samozřejmě neslyšeli. Ale já hodně vnímám mluvu, komunikaci a slova jako takovou magii. Jo? A Marek bude dobře vidět, o čem mluvím asi. Jo? Že prostě mluvení je čarování, dá se říct. Jo? Vždycky byla magie i kouzlení v těch středověkých dobách, těch pohanských, tak byly kouzlení, kouzla spojený s nějakou mluvou a slovama. Jo? Třeba jméno lidský je strašně magická věc. Jo? Když jste věděli pravý jméno nějakého démona, tak jste ho mohli ovládnout. Jo? A prostě přes mluvení a zaklínání se vlastně čaruje. Nebo tak to bylo vždycky. A v dnešní moderní době to taky tak je, akorát se mluví a čaruje tím, že vlastně jakoby ovládáte lidi, manipulujete lidma tím, jak mluvíte. Jo? Nebo ne manipulujete, ale můžete je ovládat. A jakmile nějaký člověk promluví, tak vlastně se snaží ovlivňovat svět kolem sebe. Jo? Jenom tichý lidi vlastně ty ten svět tolik neovlivňují, možná nějakou svou aurou, ale jakmile mluvíte, tak vstupujete do toho svého okolí. Zvlášť, když mluvíte nějaký lidi, když mluvím tady do telefonu, jak je to celkem jedno. Ale když mluvíte na jiný lidi a ještě nonverbální komunikace, tak prostě s nima manipulujete, ovládáte a nějakým způsobem se snažíte přesvědčit o svých názorech, dostat na svoji stranu. Tato část tam vždycky je. Ta informativní část komunikace je strašně malá část toho celého sdělení. Mnohem větší je tato jakoby mezilidská nějaká vyvažování těch prostě nějakých autorit a těchto věcí. A je to, já tomu říkám čarování, kouzlení a jsou lidi prostě čarodějové, kteří tohle do určitý míry umějí ovládat. A mě tyhle ty lidi, já je prostě jako vnímám, poznávám a jsou pro mě velkou inspirací, dá se říct, učím se od nich, protože mě tohle umění jakoby zajímá. A taky to takhle nějak dělám, už mě občas někdo v komentářích obvinil, že sám jsem manipulátor a že taky jako překrucuju a tak, ale já to dělám. Protože to je prostě ta technika a když to někdo pozná, tak tleskám a v tu chvíli se můžeme bavit na mnohem jináčí úrovni. Už bez těch jakoby v takovýchhle základních jako magických bariér, který prostě třeba používám, abych jakoby odklonil lidi, s kterýma se fakt má smysl bavit. A takže tyhle ty lidi čaroděje já nějakým způsobem v životě vnímám a učím se od nich. A bezkonkurenčně, když Marka neznám jako osobně, tak je to prostě největší čaroděj ze všech, který jsem kdy potkal. Jo, a v tom stylu jeho vyjadřování mluví a tak. To je prostě něco, z čeho já prostě úplně mám výdech, nebo tak, jak to říkal teď. Že prostě to je neuvěřitelné, jakým způsobem on prezentuje ty věci, jak prostě strašně suprově mluví, jak dokáže říct ten tvůj názor, zdůraznit, že to je můj názor, není nejlepší nebo není jediný správně, vy máte svoje názory. Tohle dokáže říct strašně ohleduplně, ale zároveň je v tom dost jako jasně řečený, na jaký pozici stojí a dokáže dost jakoby se vyhranit a sdělit přesně to, jak to potřebuje říct. Jo? Občas jako hledá slovo, to je takový to, že když se zamyslí a hledá nějaký slovo, to já dělám taky, a pak vybliju nějakou kravinu a řeknu nějakou blbost, to je nějaký blbý slovo. A on se zamyslí a řekne prostě něco, co fakt sedne. Jo? Jo, jak je šetrný, já nevím, třeba se s prostýma slovama a tak, jo. Že v té mluvě je prostě strašně zručný. A je to super. Jo, já nevím, on sám o sobě říká, že jako má problémy s komunikací a je samotář, ale to je spíš tím, že právě je samotář a neumí jakoby vycházet s lidma. Chybí mu ta sociální složka, ale jakoby ta komunikační a taková až ta magická, jakoby jak ohejbat ty slova, aby prostě přesně řekl to, co chce říct. Jo, aby to na lidi nějak zapůsobilo, tak to je úplně prostě excelentní. Takže třeba recenzi na Bear Grylls, jak teďka dělal. Já toho Beara Grylls znám jenom z mémů internetových, nekoukám na něj. Ale to video mě tak strašně bavilo, jakým způsobem on to podal. Jak byl prostě jakoby, jakoby otevřený, to i v tom popisu mý osoby. Jo, jak byl, jakoby se snažil být objektivní nějakým způsobem. A jak rovnou vyvažuje a relativizuje ty věci. Jo, snaží se jakoby víc třeba s každým, možná v tomhletom jsme si podobní totiž, jo, já taky vlastně, když o něčem mluvím nebo řeším nějaký téma, tak já vnímám i tu druhou stranu a snažím se v tom hledat nějakou rovnováhu a snažím se umenšovat ty extrémy, dá se říct, a spíš hledat tu nějakou harmonii, rovnováhu a tak, jo, a myslím si, že v tomhletom to můžeme mít nějak společný. Hele, musím to zrychlit. Co mě dál baví na Markovi je, jakoby, to je možná si on myslí, že to budu kritizovat jeho názory, jakoby proruský, když on se vůči tomu jako ohrazuje, že nejsou proruský, ale prostě takový ty vyvažující, neutrální. Mně tenhle ten přístup, jakoby se líbí, jo. Já v těch svých videích, kdo mě zná, tak to ví, že prostě, že jsem už tak jako začal trošku obrušovat tu svoji moji prozápadní orientaci, respektive, že vnímám, že jsou i různý pohledy na události a výklady a tak.
a není radno věřit jenom jedné straně. Ale prostě furt si stojím jako za svým. Jo. A z těch všech nějakých jako pro východních a pro ruských lidí a těchhletěch, tak mě Marek tomu nepřijde nejvíc autentický. I díky těm svým zkušenostem, o kterých mluvím, to ještě možná zmíním. Jo, že prostě k tomu se nedá říct ani popel. Jo, já sám jsem prostě kluk, co sedí furt za počítačem a žije si takový normální jakoby život. A nezažil jsem nějaký prostě zásadní jakoby existenční věci, že bych prostě mě život jakoby nějak jako drtil a tak. Nebo prostě bych musel se nějak jako, no prostě takový normální, dá se říct, život, jo. A mám názory prostě z médií a tohleto. Jo, a jak se můžu měřit vůbec s někým, kdo prostě má v tomhletom ohledu mnohem větší zkušenosti i prostě ze zahraničí a tak jo. To je prostě pro mě velká inspirace a nemusím s tím jakoby nutně souhlasit, ale je to hodně poučný, jo. A když on jakoby dokáže takhle něco i vyjevit, naznačit, tak to je pro mě, jakoby toho si strašně vážím, protože to jsou věci, které není rádno o sobě dá se víc prozrazovat, jo. On, to je zvláštní jako charakter, že Marek v těch videích jakoby hodně o sobě prozrazuje, kdo ví, jestli říká to správně, pravdu třeba, jestli jako nemlží, jo, nebo neodvádí pozornost, ale prostě i tak na sobě říká tolik, že vlastně strašně se odkryvá, jakoby, v tomhletom, ten svůj život. Proto i mluvil o tom, že třeba kolikrát zvažoval konec s točením, že to neublížuje třeba tolik jemu, ale jeho okolí, no. To je zajímavé. Takže to je k tomu východu, západu a tak. Jo, i kolikrát naznačil, že je něco za tou oponou, jo. Že prostě to, co se děje, je ten mediální šum, co já taky vnímám, ale že je něco jakoby zatím a mluví o tom, až skoro to působí jako zase konspirace a tak, ale to je to zrovna člověku, kterýho bych se nebál, že to bude vnímat nějak jakoby povrchně, jo. Tak třeba se o tom někdy popovídáme osobně. Další věc, co mě právě hodně tehdy zaujala, a to na co se těším, jestli založí si kanál, je ohledně té funkční magie, o který mluví. Jo. To je něco, co já o čem ve svých ideích jako nemluvím, občas zmiňuji nějaké alternativní věci, a čínská medicína a tyhle ty věci, duchovno. Ale taková ta, jakoby, ta funkční magie, taková ta pohanská bílá magie, to je něco, co jakoby, ne, že bych tomu úplně věřil, nebo takhle, já věřím buď všemu, anebo ničemu, jo. No, to je jedno, ale jakoby, ale to je taková magie na té úrovni, jak jsem mluvil na začátku, s tím, ta magie slovama. A když pak je nějaká magie, která funguje třeba jenom formou placebo, nebo nějaký jakoby sebeočarování, tak to taky považuji za magii a za funkční věc, která jakoby se dá používat. Jo. Nějaký jakoby pozitivní afirmace a takové věci. Ale Marek mluví o vložně o magických věcech a to má na těch svých stránkách někde, kde tam měl nějaký článek o vyvolávání nějakých salamandrů, který mají provázet životem a tak. Tak to je věc, kterou já jakoby si ji nesměju, vůbec ji nepovažuji za blbost. Spíš mě zajímá, zvlášť lidi, kteří to jakoby znají, používají, praktikujou, tak jakoby jak to funguje a to je prostě věc, která mě hodně zajímá, rád se o ní dozvím víc, anebo se kolem ní nějak budu otírat. Takže to jsem rád, že má na to Marek asi, měl nějaký videa, jedno měl, který už smazal a já jsem ho tehdy viděl, někdy s tím osvětími, tak to bylo jako hodně poučný a to se mi líbilo, takže na to se těším. To jsou jen takový hesla, jo. To, co jsem psal někde v komentáři, jo. Strašně se mě baví ta Marková jakoby taková pokora, jo, že prostě i když má velké zkušenosti a může o sobě jakoby tvrdit a je to vidět i od těch jeho diváků, jo, jak ho hodně uznávají, že prostě on furt má ten zdravý pohled na sebe, tu sebereflexi a prostě vůbec nemachruje, naopak je prostě úplně takovej jakoby svatý v tomhletom, když to takhle řeknu, nevím jak to říct. A to je fakt zase strašně inspirující a poučný a myslím si, že mě to na ně má nějaký vliv v tomhletom smyslu. Jo. Jo, že i si pěstuje prostě takový nadhled a mluví vždycky o důležitých věcech, jo, přeskakuje úplně různý malichernosti a to bylo i s tím Bergerosem třeba, jo, nebo já nevím, když tím mluvil o Carlos Bendovi, což bylo velmi vtipný, tak taky jakoby vlastně pak mluvil o té důležité věci, no, protože to bylo k tomu tématu těch ženských, jo, ale že prostě nějaký jako detaily, jako jak se lidi třeba chovají, nebo jak se mluví v těch videích, jak se prezentují, tak to přeskočí, protože jde po té hloubce a tak, jo, že ty malichernosti prostě přeskočí. Takhle si myslím, že ten život vnímá a je to vlastně správně. No. Poslední, co tady mám, bojovník, ego. Já jsem o tom mluvil, o tom čarodějovi bojovníkovi. Marek je, on to říká, bojovníci a tak, jo. A možná to pro hodně lidí je takový matoucí pojem, proč bojovníci a tak, když on jakoby o té sebeobraně zase tak často nemluví nebo o nějakém bojování. Ale tohle je, já to vnímám,
jako bojovník ve smyslu právě těch astéckých čarodějů, kdy jsou bojovníci, jsou prostě jenom lidi, kteří mají nějaký jakoby vhled a jdou po té jakoby cestě života s nějakou odvahou, připraveností a snaží se právě najít tu hloubku, až ve smyslu nějaký tý magie, nebo nějaký transcendence, nebo něco takového. A bojovník není o tom, že bojuješ, ale bojovník je jakoby stav mysli, jo, možná něco trošku jako nějaký bushido, nebo něco. Jo, je to o nějaký připravenosti, o nějaký jako etice, morálce a těchto těch věcech. Jo. A o odvaze a o hovževnatosti, nevzdávání se a těchto těch věcech. Jo. Nemusí být bojovník nějaký fighter vyloženě, ale může bojovník být i člověk, co sedí za počítačem. A zároveň ještě je fakt na Markovi vidět, jak je strašně to vyrovnaný člověk. Jo. Jako samozřejmě on říká, že si nevěří, nebo že je takový samotář, ale tak to je jedno, to je člověk, který jakoby poznal sám sebe a nemá jakoby žádný vnitřní problém a vlastně to je jakoby taková první úroveň duševního rozvoje, dá se říct duchovního, že vlastně se smíříte celkově sám se sebou, integrujete své stinné stránky a nemáte se sebou žádný problém a v tu chvíli můžete začít pěstovat svoji vnitřní sílu, svoje ego vlastně a skrz to i pak začít pomáhat dalším lidem, jo, ale pokud si furt nesete sobě nějaký břemena, tak prostě se nikdy nedostanete dál a tohle on už má za sebou a i když má prostě třeba nějaký slabiny, slabý stránky a tak, tak to může člověk mít, to má každý, jo, to mají i ty největší bojovníci světla a tak, ale oni hlavně vědí o těch svých stránkách a užívají si je třeba s trochou takovýho vtipu a srandy, jo, a dokážou je třeba využít a tak, prostě s nima pracujou tak, jak se slabýma stránkama pracuje. Tak, už se blížím k závěru, už mě pěkně brnějí nohy. Kritika. Marku chtěl z kritiku, tak na konci nějakou dostaneš. Hele, já fakt nemůžu, tam, to se nedá prostě kritizovat, je to nějaký druh jakoby youtubera, druh videí, který prostě ber nebo nech bejt, jo. A já beru a já takhle vnímám všechny youtubery, že prostě co mě baví, na to se podívám, co mě nebaví, tak to, jo. A pak maximálně kritizuju nebo nesouhlasím s nějakýma konkrétníma názorama, jo. Ale to u Marka nejde, protože on prostě vždycky ten svůj názor řekne tak, že hele, to je můj názor, není ten jediný správný, ty další jsou taky, když se baví třeba o veganství nebo o tomhle. Tak prostě není odsuzující a neřeší právě ty malicherné věci, ale prostě baví se o té podstatě a v tomhle tom je strašně otevřený. Jo. Takže jakoby tam žádný nesouhlas nejde a kritika v tomhle směru nejde. Jo. Nevadí mi dlouhý videa, nevadí mi to, jak se chová tý helče, to je taky prostě jeho věci, když trošku možná, jo, ale sám to zase reflektuje, to se nedá prostě kritizovat. Jo. Kritizovat se dá jakoby tupí lidi, kteří prostě jsou jakoby nepoučitelní, nemají tu reflexi a tak. No. Jediné, co bych zmínil, je jakoby technické zpracování. Protože dost často Marku selžeš, nebo selháváš nějaký kompozici nebo tak, třeba teď, jak bylo to video o těch youtuberech, tak vlastně to byl záběr nějaký na tu skálu a ty celou dobu byl takhle v rohu toho videa. Jo. I ta helča, když přišla, tak byla takhle jako tady za tímhle ramenem a prostě kompozičně to bylo úplně pryč. Jo. A i víc takhle videí, někdy to sedne dobře, jo, ale někdy to je takový jako o ničem, že stojíš na prázdném poli, za tobou nic není, ale kdyby se trochu posunula kamera a byl tam třeba kus lesa, i když ty si ten záběr vybíráš, aby nebylo třeba vidět 10, tak je to zase jakoby jinačí záběr, jo. Stejně tak jde v postprodukci to video trošku poladit, co se týče světlosti, kontrastu, barev a tak, aby to bylo takový jakoby lahodnější pro oko, jo. Samozřejmě to pak není ten reálný obraz, jo, ale i ten foťák, kamera neudělá reálný obraz a stejně víme, že to točení na YouTube a mluvení je taková tak už trošku manipulace, tak není důvod to ještě nevylepšit třeba nějakýma třeba vylepšením světlosti a tak. Když jsem třeba jedno video z auta, kde jsi byl úplně tmavej, tak to šlo trošku potunit prostě softwarově. Nevím, co používáš za jako software na ten střih, ale nějaký základní filtry by to umět mohlo. Tak to je jediná úplně malichernost. Tak jo, tak jsme na konci. Doufám, že se z toho lesa zase vymotám k té benzínce, kde stojím, to jo. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, komentář, napište, co si třeba Markovi myslíte, možná ty mý diváci, kteří ho třeba neznají, tak se k tomu můžete mi vyjádřit. Tohle i speciálně pro Aleše Sofina. Aleš, ty jsi říkal, že Marka se zdivil, že ho sleduju, že ti přijde, že jako si vymýšlí, jo? Že vůbec není takový, jaký je. Tak to jenom možná z tohohle videa vycítíš, že proč si myslím, že je takové, jaké je, protože prostě jsem těch videí viděl spoustu a fakt tak působí, jo. A já věřím týhle svý intuici a ona se mi to vždycky vyplácí, proto jí věřím. A i takhle posuzuju lidi, i hodně na první pohled a tak, a tady prostě si myslím, že to
to opravdu to je tak, jak to je. No. Samozřejmě v tom celkovém obrázku, v těch detailech, jak jsem zmínil, jo, že Marek je o sobě natolik sdílnej, že třeba některé věci říká záměrně jinak. Jo. I říkal, že novinářům lže a tak, může lhát i nám. Jo. Ale prostě jako člověk je naprosto autentický. Takže z těchto mých diváků, pokud k tomu chcete někdo něco napsat. No a to bude všechno. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Jo, a nemám outro natočený. Ale to vymyslíme. Tak jo. Čau. Ještě jednu důležitou věc jsem zapomněl. Marku, díky, že jsi mě zmínil na videu. A za jakýsi takový uznání. A určitě se zase stav někdy na video, co tě zaujme. A můžeme podiskutovat v komentářích, což je vždycky s tebou velmi přínosné. Tak díky. Čus.